Evi, ty jsi vlastně před pár dny vrátila z dovolené z Thajska. Jak je to dlouho, co jsi přiletěla a jak jsi užila dovolenou? Je to necelý týden a užila jsem si ji náramně. Je to první dovolená, kdy jsme si s manželem z každé dovolené jsme si vždycky říkali, já se těším domů, do té naší postele, do toho našeho. A je to první dovolená, kde jsme si vlastně říkali, a my se vlastně nechce domů, protože jsme sebou měli děti, kteří tam byli strašně spokojení. A tím, že to nebyl hotel, ale vlastně takový soukromý komplex, tak jsme se ani nebáli, že by někam utekli. Tak to bylo opravdu familiární, uvolněný, nemuseli jsme mít obavy, že by se dětem něco stalo, bylo to super. No mě zajímá, jak jste vlastně... Mě zajímá, jak jste vlastně zvládli to cestování, protože to je tak 20 hodin, nebo jak je to vlastně? Já jsem tam nikdy nebyla, takže jak jste to vlastně s dvěma malými dětmi zvládli? Ty lety jsou dlouhé, jsou to 3 lety, 3 přestupy, vlastně 6 hodin Praha, Doha, dalších 6 hodin a pak ještě hodina letu na ostrov, ale celkově od výjezdu z domova po příjezd na místo to trvalo 24 hodin a bylo to opravdu dlouhé, ale... Říkala jsem si, pokud zvládám tuto cestu, tak zvládám jakoukoliv cestu. A děti to zvládaly, myslím si, že líp než my, protože malý ten je malinký a ještě spinkal. A Kilian, kterému je 1 rok a 9 měsíců, 1 a 8, bude mu 9, tak skoro celou dobu byl vzhůru, akorát jeho stačilo zabavit, dávat mu to pozornost, věnovat se mu a byl celou dobu v pohodě, takže naštěstí je to klidný spolucestující, lidi letadle mohli být v klidu, takže dalo se to, ale spíš pro nás to bylo takové dlouhé opravdu věnovat se jim a já jsem ještě taková, že nikde jinde než vlastně v posteli neusnu, takže v letadle jsem celou dobu těch 24 hodin po cestě byla vzhůru, bylo to dlouhé, ale ta cesta stála za to, fakt je to tam skvělý a už dneska chápu, že spoustu lidí říká, já se vracím do Thajska, strašně se mi to tam líbí a je to tam opravdu skvělý. Lidi jsou prostředeční, všichni se na vás smějou a je tam všechno takový pozitivní, jako by tam prostě energie, negativní energie neexistovala. No a jak jste zvládli vlastně tu aklimatizaci, protože tam vlastně i časový posun. Skvěle. A naopak mě vždycky kluci, respektive Kilian, starší, chodil vždycky hrozně pozdě spát. Chodil kolem 11. a já jsem si říkala, tyjo, tak já vždycky usne v 11, než uklidím kuchyň, hračky, kaše po nich, večeři, to je vždycky 12. A vlastně jsem šla spát a neměli jsme s manželem takový ten čas pro sebe, že bychom si sedli na gauč, pokeceli, jaký byl den, dali třeba skleničku nebo koukali na film a tak. A co jsme se vrátili z Thajska, tak od té doby mi chodí spát v 8 a já doufám, že jim to vydrží co nejdýl. Takže to bylo vlastně jako fakt to bylo k něčemu dobrý, tahle ta cesta. Takže aklimatizace pro kluky si myslím, že úplně ideální. A pro nás, tím, že já jsem vlastně přiletěla a hned jsem nastupovala do práce na Primu, tak trošku jsem byla ještě taková pár dní unavená, ale už se to poslední dny tak nějak doufám srovnalo. Já jsem koukala na ty fotky v plavkách, to je úplně neskutečný, jakou ty máš postavu. Tak mi řekni, jak se udržuješ, nebo je to zkrátka dar od Boha. Děkuju moc. Ono dobrý světlo, dobrý úhel udělal své, to je jedna věc na těch fotkách, ale já se snažím tak nějak v rámci možností udržovat. Nejsem typ, který by teda navštěvoval fitness centra často, prostě jak mi to čas dovolí a kluci dovolí a jak se naskytne čas, ale asi vděčím genetice. Já jsem vždycky to tak měla, že jsem měla spíš pevnější muskulaturu, nemusela jsem si moc hlídat váhu. Mám asi od 17 let stejnou váhu. A ať jím nebo držím diety, třeba že chci zhubnout, tak prostě ta váha je pořád stejná. Možná díky Bohu za to a prostě ta čárka na té váze je pořád stejná, takže asi je to, asi bych jako se rouhala, kdybych tvrdila, že bych chtěla trošku zhubnout. Já si myslím, že to není dobrý světlo, protože vidím to, co vidím, ale vypadáš opravdu neskutečně. A ještě se tě chci zeptat třeba, jestli se na tebe neobrací ženy, s tím, aby jsi jim poradila, jak mají třeba právě zhubnout po porodu. Obrací. Já si myslím, že se s tím setkává strašně moc mediálních tváří, které, nebo ženy, které porodí. Ale já nejsem typ, který by dokázal dát rady, nebo který by byl adekvátní k tomu, abych předávala rady, protože sama nevím, co je správné a co ne. U mě to šlo opravdu samo. Já jsem za to strašně ráda, ale myslím si, že kdybych někomu radila jak na to, tak třeba bych udělala chybu, protože třeba to je správná, špatná cesta. Takže za mě prostě, ať se prostě každá žena, ať má takovou nebo makovou váhu, cítí ve svém těle dobře. Jako nemůžeme, a bohužel dnešní doba je taková, obzvlášť sociální sítě, že vidíme jenom to hezké a vlastně to, jaká je realita, málo kdo ukáže. Takže ať se každý prostě cítí ve svém těle dobře. Takže třeba ti nepřijde špatně, když třeba ty ženy se potom porodu o sebe přestanou starat, že třeba chodí s masnou hlavou, neupravený. To se dost často stává, hlavně třeba u těch českých žen, že potom na to trošku tak jako kašlou. Stává se to. A s prvním dítětem jsem si říkala, no tak to nechápu, proč ty ženy prostě mají dítě a prostě najednou se o sebe přestanou starat. Ale s druhým dítětem jsem si říkala, a já to vlastně chápu. Toho času je fakt strašně málo na sebe.
Takže mám proto pochopení. I u mě jsou dny, kdy prostě opravdu vyjdu s culíkem, není čas na to se nalíčit. Vždycky jsem s jedním dítětem chodila ven na procházky upravená. Teď jsou prostě dny, kdy to nejde, protože ty děti musíte nakrmit, oblíknout, přebalit, dát jim věci ven a jdete a není čas na to doma věnovat se sobě. Prostě máte tam ten čas pro děti. Takže dneska to chápu. Na druhou stranu je pravda to, že si myslím, že ta žena by alespoň něco, nějakou rtěnku lesknatek, nějaký minimální tak k tomu se trošku upravit, prostě tam je čas vždycky. I kdybys to měla vzít do kapsy rtěnku, upravit se, na to prostě čas je, ale není to, ježišmarja, není to podstatný v tuhle tu chvíli. Není to podstatný, na druhou stranu myslím si, že pokud se chce žena svému partnerovi minimálně líbit, tak by proto měla aspoň trošičku něco udělat. To je třeba pravda, nevím, jestli znáte třeba Richarda Chlada, ale ten třeba říká, že ženy často dělají chybu, že když potom porodí to dítě, že se intenzivně věnují tomu dítěti a třeba zapomínají i na toho chlapa a třeba i potom se o sebe nestarají a tak potom ten chlap trošku tak utíká jako jinam. Takže myslíte si, že by vlastně i ta žena potom porodu měla věnovat pořád jako nějakou pozornost tomu muži, nejenom těm dětem? Já si myslím, to nevím, že to řekl, ale já si myslím, že na tomhle je. Jako, že to je pravda a je to těžký, prostě každý jsme jiný, ale na jednu stranu je pravda to, že ta žena by se stále měla věnovat tomu partnerovi, já se stále snažím věnovat partnerovi, protože pořád i ženy, i muži mají své potřeby a když na to čas je, jakože ten čas se najde a vymlouvat se na to, já jsem unavená, já prostě to nestíhám, to nejde. Prostě je pravda, že pokud by se ten partnerský vztah nenaplňoval ve všech směrech, takže jeden nebo druhý prostě stejně vždycky z toho vztahu by odešel. Pokud tedy by to trvalo dlouhodobě. Ještě se chci zeptat, jestli třeba potom máte i ty babičky a tak, které pohlídají ty vaše potomky k tomu, abyste třeba alespoň nějaký ten čas měli jenom ve dvou. Máme a je to zrovna dnes. Dneska jsme s manželem zde a je to už tedy výjimečné, protože když je to večerní akce, což je opravdu málo, kdy už teďka, tak nechci maminku, babičku nebo respektive mojí maminku otravovat, ale je ten čas občas i na sebe a je to strašně fajn. Dřív jsme si toho času tolik nevážili, že jsme vlastně dva mohli někam jít a sednout si a vlastně popovídat si o tom, jak se máme a co je u kluku, nebo jak se má on, jaký měl den, co v práci a podobně. A dneska, když už ten čas se naskytne, tak se ho snažíme maximálně využít se vším všude a užít si to prostě opravdu maximálně.